Ano, školní prašnička, pán ze zvukové režie, jestli mě teďka slyší, vždycky, když bude mluvit tady mladý synek, tak prosím vás světla na pódium, ať je vidět. A mikrofon předáváme a je to vaše. Děkuji. Dámy a pánové, není to zas tak dlouho, co jsem byl ještě malý kluk. Je to asi 15 let zpět. Mojí jedinou starostí byly pohádky. Tolik jsem se v nich zhlížel. Postupem času se to ale zhoršovalo. Poznal jsem krutost života. Z mého otce se stala hyena. Zabil vánočního kapříka jménem Valdemar. Nenáviděl jsem ho za to. Když jsem se vyléčil z mé první psychické újmy, nastala druhá. Má rodina se nahnula do besedy a jako supy mě sledovali z balkónu. Navíc jsem byl donucen s babičkou tancovat na její hit Mládí. Moje první hodina taneční. Pak jsem je ale uprostřed parketu spatřil. Stála tam tak osamocená a její rusé vlasy vlály dál. Ale tolik jsem se v ní zklamal. Udělala ze mě zvíře. Díky ní se ze mě stal častý návštěvník hospod. Stál jsem na hraně závislosti. A ta bunda jí sluší. Co? Ta bunda jí sluší.
Alespoň, že jsem v jejím a mém opojném stavu docílil vytoužené mety. Byl to nejlepší tělocvik mého života. Další rána osudu na sebe nenechala dlouho čekat. Nebyla tak cnostná, jak jsem si myslel. Zlomila mi srdce. Už mi nevolej. A závěr toho všeho, konec je horší než smrt všech kapříků světa a ztracených lásek. Je něco, co vás zaručeně usadí do reality. Státní maturita. Ale my jsme našli způsob, jak se z toho dostat. Tímto bychom chtěli poděkovat obětavému kapříkovi Valdemardovi, kterého jsme měli opravdu rádi, a panovi Dobešovi za kreativitu v naší politice.
Zadáme i druhý půlroční překvapení a je